Tuto reportáž vám přináší televize Film Pro. Televize z vašeho regionu. Gymnázium Jaroslava Vrchlického v Klatovech nachystalo už 10. projektový den. Tentokrát jsme se věnovali tematice dnešního světa s cílem seznámit blíže studenty s těmi oblastmi světa, o kterých se nejvíce píše, hovoří a které jsou tedy v centru zájmu. Podařilo se pozvat skutečně fundované odborníky, kteří studentům vysvětlili to, co se běžně nedočtou v tisku nebo ve sdělovacích prostředcích, a mohli to vysvětlit i na základě vlastních poznatků, protože region většinou velmi dobře znají. Navštívilo nás celkem 15 osobností a byli to bez nějakého pořadí uvedu pan inženýr doktor Vít Beneš, šéfredaktor časopisu Mezinárodní vztahy z Ústavu mezinárodních vztahů v Praze, pan Jaroslav Bašta, bývalý velvyslanec v Rusku a na Ukrajině a také bývalý ministr vlády České republiky, pan magistr Jakub Dýr, který je náměstkem ministra zahraničních věcí České republiky. Dotazy, které jsem dostal a debata, kterou jsme se studenty měli, mě zatím naplňuje velkým optimismem, že to dává smysl a že to je něco, co snad obohacuje nejenom mě, ale snad i je. Pan doktor magistr Petr Štěpánek z odboru bezpečnostní politiky ministerstva zahraničí České republiky. Pan doktor Miroslav Belica, který je spisovatelem a také bývalým diplomatem, neboť vedl zastupitelský úřad v Iráku a v Libii. Paní inženýrka Pavlína Šrámková, vedoucí oddělení Mašrik odboru Blízkého východu a Severní Afriky ministerstva zahraničních věcí. Pan doktor magistr Ondřej Beránek, ředitel Orientálního ústavu Akademie věd České republiky. Pan doktor Tomáš Hajšman, ředitel odboru azylové a migrační politiky ministerstva vnitra. Pan inženýr Břetislav Tureček, spisovatel a novinář. Navštívil nás pan armádní generál inženýr Jiří Šedivý, bývalý náčelník generálního štábu armády České republiky. Podle mého názoru je potřeba studentům vysvětlovat všechny souvislosti a neomezat se na některé dílčí fakta, aby chápali, co je za některými konflikty, kam směřují a co od nich můžeme očekávat nejenom od toho vlastního konfliktu, ale i od řešení toho konfliktu. Pan doktor inženýr Rudolf First, výzkumný pracovník Ústavu mezinárodních vztahů, který je specialistou sinologem. Pan doktor Josef Koucký, zástupce ředitele odboru Blízkého východu a Severní Afriky ministerstva zahraničních věcí. Pan inženýr Miloslav Machálek, zástupce ředitele odboru státu subsaharské Afriky ministerstva zahraničních věcí. Pan generál inženýr Miroslav Kostelka, který byl několik let velvyslancem v Rusku a možná více ho známe jako bývalého ministra obrany České republiky. Byl jsem požádán, abych přednášel na téma Ruská federace, její vnitřní problémy a vnější postavení. Pro mě je to celkem zaběhnutá věc, protože na toto téma víceméně přednáším na diplomatické akademii. A pan magistr Martin Klepetko, který je ředitelem odboru států Asie a Pacifiku ministerstva zahraničních věcí a bývalým velvyslancem ve Vietnamu. Po skončení těchto besed se konal koncert hudební skupiny Bunda Afrika, což jsou skutečně černošští hudebníci a tanečníci z Konga a pobřeží Slonoviny. Hosté na závěr navštívili klatovskou radnici, kde je přijalo vedení města, a po besedě měli příležitost si prohlídnout i krásné prostory naší městské radnice. Z celé akce také připravujeme dokumentární film. Chcete vidět více reportáží z vašeho regionu a nemáte kabelovou televizi? Nevadí. Televizi Film Pro můžete sledovat i vy. Na počítači zadejte adresu www.filmpro.cz a můžete se také dívat. Tato televize je dostupná všude tam, kde je internet. Vysílání můžete nalézt dokonce i ve svém mobilním telefonu. Vše je plně zdarma. Zprávy z vašeho regionu. Televize Film Pro.